Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 48, je nadepsaná D4 a začneme prvním cvičením. Tak a já vás poprosím, víte o co? Ano, samozřejmě, že víte o přečtení zadání cvičení. Tak, chvíličku počkám. A vy jste přečetli. Přečti, spočítej a Napiš. Takže číst budeme toto zadání ale slovní úlohy. Jdeme na to. Karel koupil šest ha, košíků třešní a jeden košík jahod. Iva koupila šestnáct košíků třešní a jeden košík jahod. Kolik košíků ovoce koupil Karel a kolik Iva? Tak vidím tady otázku takovou dlouhou, takže já ji potrhnu, abych na ní potom nezapomněl. I když v zadání není zrovna napsáno, utvoř otázky a odpovědi. Ale spočítat to máme určitě. Tak, jak je to tady u toho Karla? Už je tady hotové znázornění. Tak se jenom podíváme, z čeho to znázornění čerpalo. Takže Karel koupil 6 košíků třešní, 1, 2, 3, 4, 5, 6 prázdných koleček a, takže se potom bude sčítat, přidáváme jeden košík. Jahod, to je tady. Takže chceme vědět, kolik košíků ovoce koupil Karel, to je tady v té otázce. Takže šest košíků. Třešní plus 1 košík jahod, rovná se dohromady 6 plus 1, rovná se 7. Tady to krásně vidíme na znázornění, nic těžkého, to je velice lehký příklad. Takže mohu zrovna odpovědět, Karel koupil sedm košíků ovoce. To máme tady třešně a jahody. No a ještě se podíváme na tu Ivu bezva. Tak, jak to je s Ivou? Iva, Iva, Iva je tady, koupila 16, takže 16, hm, to je o deset více než 6, takže 10 a 6, 16 a k tomu Jeden košík, tak jeho, takže k to ještě tady jedno plné kolečko. Sčítáme 16 plus 1 rovná se 10 a tady je 6 plus 1, 17 rovná se 17. Tak a teď, jim, teď jsem to udělal celé a tak se podívám teda ještě na řešení. Tak to musím trošku zmenšit, no ale jako ano. Máme to dobře. Ještě jsem zapomněl odpovědět. odpovědě. Takže Iva e, koupila 17 košíků ovoce. No, a proč to tady vůbec je? Hele, já asi vím. Tady je totiž příklad 6 plus 1, který perfektně znáte. A tady v tom příkladu 16 plus 1 se ten. Příklad 6 plus 1 také skrývá. Takže by nám mohl pomoci. Jak? Tak ještě jiný příklad. Třeba 14 plus 2. Vidím, že je to těch 10, o kterých je to víc než příklad 4 plus 2, který já umím vypočítat. Neřeknu si nahlas, že to je 6. Protože to vím, ale zrovna když to tady píšu, ten výsledek, tak říkám 16, aby mě to nespletlo, abych tady nenapsal jenom tu šestku. Takže 14 plus 2 rovná se 16. Tak asi proto to tady je uvedeno, abychom si dovedli pomoci, když bychom náhodou nevěděli, jak se počítá trošku náročnější příklad.